Když jsem před 16 roky začínal, tak mi nikdo nevěřil. A dnes stojíme v hale Escape 6. Je to největší výstavní expozice v historii firmy Escape 6 a největší výstavní expozice v historii Prakar Festivalu. Escape 6 je lídr na trhu sportovního autopříslušenství a doplňků pro tuning. V Praze máme největší specializovanou kamennou prodejnu. Dovážíme pro vás nepřeberné množství produktů exkluzivních značek. Jezdíme po světových výstavách. Čerpáme spoustu inspirace, hledáme nové trendy a natáčíme reportáže. Hledáme to nejlepší pro vás. Jsme jedni z vás. Jsme kluci a holky od aut. Nebojte se nás na cokoliv zeptat, nebojte se na nás obrátit. Obrovské díky patří právě vám. A proto si s námi pojďte užít naší audiovizuální show. And now you're going to die.